zabít. Takže máme tady kategorii ženy, jako první se nám Baruška Ouhelová umístila. Pak ji máme tady. Dalším. Děkujeme. 4x4. Překvapivě Němeček Petr. Nevidíš, že tady jsou těch starostů obouraně ze školy naučili kluka, srovnali ho, Peťo, vyhrá už jenom jeden. Petře, vaří ti to dám. Speciál, to bude asi auto s rotama, Denis Novák. To nejsou stát. Tady mrdák. A máme to kategorii do 1400, Pudrávský Petr tradičně se účastní vítězí. Mám a na 1400, doufám, že to nebyl náš manipulovaný, je to názor, Jakub Lasovský. Ne, pan Zeman. Ne. Mám přeju.